No, tak já svítám na mým kanále novým, Pyromanie.cz, a tady mám první video, kde budu testovat Labombu versus Coral Salute. Coral Salute je to nějaká divná, nebo nevím, má to u nás Vietnamec tady kousek, tak už tak se nedivte. Tak, já myslím, že můžeme na to jít. Nejde vážně někdo nejde, tak já začnu asi Labombou tady. Takže já zapálím a odhodím. Jde někdo? Ne. Labomba. Takže to byla Labomba. Dost silná rána teda, vidíte sami dým. A teďka můžeme přejít na Coral Salutku, pardon, že jsem možná škubnul s tím trochu. Ale on tady na někoho křičel, že tady prý někdo jde. Hele, tady jsem našel piráta, takže já si ho také vezmu na stranu a můžu jít na Coral Salutku. Salutka! Tak já na to jdu, teda. Sakra. Problémy s zapalovače? No. Někdo tam jde? Počkej, tak já to... Tak jsem tady zpátky a jdeme zapálit. A pojď už. A petarda. Coral Salute. Tak. Já doufám, že se vám to líbilo. Tady vy můžete vidět ještě kouř. Ukážu potom následky. Toto je po Coral Salutce. Házet z balkonu. A po Labombě, nevím, kde to je, takže jo, po Labombě je tady ta. Takže pěkný díry, jako na slídnutí a čau.